Je. A tak, a normálně chodíš, točíš. Tak jdeš tam? Jeden. Tady to dotáhni tady k tomu, tady, jo? Pane Nikolás. No? Tak. No, nějak se domluvte, ať tam je více těch barev, jo? Třeba zase v těch pruzích, takhle, nebo... Prosím? Rukavice? Vemte si radši. Je to další. Na to mi na brčko. Jdu taky. Dobrý, stačí. Ještě. Můžu vybarvit ten košek za něho? Dobré.